nesměl střídat, když se někdo zranil. A v tomto zápase se v 15. minutě zranil legendární Pele, který si pak jen stoupnul k čáře a to, co se tam odehrálo, to je návna. To je prostě fair play, že pan Masopus tak třeba předechával míč Pelemu, aby ho mohl čáře zpracovat a mohl ho dál rozehrát, když se sehrali zúčastnit celého zápasu. Návna a skutečně celá Brazílie rovněžka dneska České republice, protože Československa za fair play, které se tak odehrálo. Dámy a pánové, dnes je první možnost, kdy můžeme společně uctít památku Josefa Adamce minutou ticha. Ladies and gentlemen, please join us in a minute of silence for our football legend, Mr. Josef Adamec. Číslo 19, Patrik Šik! A číslo 22, Filip Novák!